Takže čau, vítejte u dalšího videa a dneska to je zase ze hry The Sims. Žádná jiná série na tomto kanále doposud nebyla. A zatím ještě ani nebude, pokusím se nějakou najít. Ale zatím to je teda jenom ze hry The Sims. Takže ještě nemusíte, ale můžete vidět nějakou změnu. Zatím nevím. Teda je tady čeština teda, jsem dal. A nový baráček, jo, protože to hned vysvětlím a jelikož na tam ten The Sims mi tam nešla dát čeština, bez češtiny to není to pravý, takže tady máme češtinu, byl celý divný, vlastně ten The Sims, tohle je už normální, i ten baráček je menší, což je pro mě lepší, ale peněz mám furt míň, nevím proč, jako, takhle to je až moc blízko, takhle, Jo, tohle měla být původně garáž, ale je to chodba teda. Ale nevím, na co bych tu garáž využíval, takže to je jedno. Ještě něco jsem chtěla říct, vůbec nevím co. Jo, celý jsem si ten baráček postavil, abych tím nezdržoval druhý díl, takže druhý díl je tady a bez žádného zdržování. Ještě by tohle video mělo být v lepší kvalitě, takže jestli není, tak se omlouvám, jestli je, tak v pořádku a jestli teda ne, tak se fakt omlouvám a dneska bychom si měli najít práci a tak dál. S někým se zkamarádit, nejlíp s holkou. A ještě tady, jestli vidíte FPSka, že se to takhle zasekává. Jestli to nevidíte, tak to nevidíte, což je dobře, jestli jo, tak se omlouvám. Samý omluvy dneska. A ještě, v minulém díle byly samý faily, protože třeba, například, uvedu jeden příklad. Hledal jsem všude tady televizi a tady je ovládák, že jo, od televize, takže vůbec nevím, co jsem to dělal, ale OK. Tak a teď už bychom se mohli pustit do hraní. Tak. Ať si on dělá, co chce teď. Zatím, ty asi furt nemůžu řeknout na tu češtinu, vždy jsem zvyklý na angličtinu noviny. Ty tady, že ty ty noviny někam dal. Mě ty FPSka tak štvou, že se takhle... Doufám, že to nevidíte, jestli jo, tak to je blbý. Asi je tam nebudu dávat, ale to pak nevím, jestli nahrávám. Což je hodně blbý. Nauč se vypínat televizi, prosím. A poštěčka, že by? Děkuju. A tady už máme první. Kam jdeš? Pozdravíme. Čau, ahoj. Pozdravit. Ahoj. Dobrý, mluvit, dáme mluvit. Zatím budeme mluvit. Hej, kam jdeš? Hej. Mluvit, furt bude mluvit. Nepřestaví mluvit. Hlavně říct vtip, řekneme vtip. Snad to nějak neuškodí, takže vtip. Dobře, ne, kam jdeš? Ty FPSka, to je strašný, říct vtip. Mluvit. Uklidníme to. Pak mluvit. Zavolat, mluvit. Počkej. My chceme mluvit s touhle. Počkej, tak s kterou? Sakra. To je vždyť úplně jiný. S touhle v bílém chce mluvit. Mluvit, říct vtip. Tak aha. Já chci jít za touhle a jdem flirtovat. Ty jdi pryč a jdem flirtovat. Flirtováním se nic neskazíme, že jo? Nebo skazíme? Ty nedolejzej. Neskazíme. Kompliment. Prosím tě, řekni kompliment. Dobře. Ježiš, vypadni. Mluvit, pořád. Flirtovat. Vypadni, ty. Dá se nějak vyhodit. Já ji chci pryč a ty nechoď. Kam jdeš? Hej, ty mě tady štveš, takže požádáme jí v obchod, co to udělá.
jako požádat o obchod. Kam jdeš? Děkuju. Děkuju, že jsi odešla. Tam tu si někdy musím ještě odchytit. A ty noviny, jasný, to jsem ještě neto. Takže noviny, já se nemůžu trefit. Přinést dovnitř, už je noc, tak musíme přinést dovnitř. To určitě. Pozdravit. Dělej pošta, pojď, tak tahle ukáž. No, ze zádu to je pěkný a ze předu nevím. Tak pojď, Martine, to dáš. Tu máš vrsti. Přímo. Že to je ta samá, že to... Kompliment, mluvit. Že to je ta samá, ona se jenom převlíká. Tak jo. Mluvit. Jinak děkuji za 10 odběratelů. Jsem nečekal. Tak to není ta samá. To není ta samá teda. Mluvit, štvi na pohovku. Ženská má přednost. Furt s ní mluv. Furt nesmíš kompliment, zatím nesmíš, ale. Mluvit a k ní štvi na všechno. Pak si někdy pozvem a kompliment a pojď. Neskaž to mluvit. Jestli tam bude mínus. Trošku si přiblížíme ty 2 hrdličky. Jo. Zatím to jde dobře. Takže, já nestíhám, takže. Kompliment, mluvit, aha, kompliment. A normálně dáme si, nedáme, to je pro lamy. Na práci teď kašu, potřebujeme něco, co nám bude vydělávat, spíš někoho. Omlouvám se, 15:25 jsem začala hrát, to už nahrávám 7 minut, nějak tak blahopřeji, právě si získal nového přítele, super! Mluvit, kompliment, mluvit, flirtovat, tak jdem, pojď, už musíme na lepší, úroveň. Ne. Kámo, to jsem podělal, tak počkej, tak mluvit. Co je? Jo, já jsem úplně zapomněl. Ne, tak štven na ženský. Štven na ženský a teď se budeme soustředit na tyhle kolonky, to mě naštvalo. Záchod! Použít, no tak ty jsi byl rychlejší, OK. Zábava, jasný, komfort, ukaž. Mají rádi pohodlí, jasně. Mají rádi pohodlí. Když tady máš pohodlí dost, no uznej. Nemáš, tohle musím uklidit. Uklid to. A teď budeš mít komfort. Teď to půjde. Pojď, jdi se dívat. To půjde. No a už to jede komfort. Zábava by měla taky stoupat. Jak to, že nestoupáš? Se díváš na televizi. Hlad. Nevím, proč teda... Rychlá snídaně. Komfort je nabit. Nic, štvem na to, já to pak... Najít si práci, já to pak to nějak... Klidit. Tak ale... Ne. Tak a pěkně postupně, takže hlad. Dát si svačinu, komfort. Teď bych spíš vyřešil ten spánek, pak zábava, jasný. To bych si šel sledovat TV, no i když spíš přepnout na pohádku, přepnout na romantiku, přepnout na akci. Romantiku, dáme romantiku. Spánek, to se vyspí teda, hygiena, pak si umyješ ruce. A může mít, tak pojď. Za to nějak dáš dokupy. To si dáš pak. Ještě nic dovnitř. Tak pojď. A tady už máme vlevo dole, vedle toho smajlíka napravo trošku jednoho přátele rodiny, takže aspoň že tak.
Řekni mi, že nebudeš spát a já ti takovou majznu. Spí, prosím, spí. Že se nezbudíš, jestli nebudeš spát. A nevstávej z té postele. No, víš. A vy nezvoňte na mě, lidičky. Trošku si to přetočíme. Tak pojď, dělej. Tak někdo zvoní, ale to nás nezajímá, já na to kašu. No, nějaký v růžový. Neotvíráme, sorry. Takže komfort jde nahoru. Nachystat večeře. Hygiena, jo, to tady máme hnedka. Zabava jde nahoru, komfort jde nahoru, to je super. Tak to nějak pořešíme snad, no. V obyváku jenom takový gauč v obří místnosti a televize a lampy jenom. To ne. Hoši, to ne. Jo, jinak střechu, to bych zatím nějak nehrotil. Normálně bych si dal tuhle, kašlat na to. Aj takhle, no. Tak, koukej. Tapety. To až budu trošku bohatší, aspoň ať budu mít na tu 1000. Do 10 dílů se to určitě vidět bude. Jak? Stav nálady. Ty nemáš náladu na to hledat si práci, přiznej to. Hygiena. Aha, osprchovat se, ne umýt se. To jsem udělal zase chybu. Omlouvám se. A najíš se tím, doufám, že se tím najíš. Hlavně se neřízní. Že se tím najíš, prosím. Ještě, pojď. Ne. Jenom takhle, no tak to znova. Večeře, pojď. Zatím nějak nevyděláváš, ale utrácíme. Utrácíme furt, to jako. A ještě nám tady budou chodit za to vlastně. Do sranky musíme platit nájem, že jo, přece. Nebo nájem. Nájem, to je blbost, plyn, vodu, tak dál, že jo. Nájem, to je náš byt. Ty FPSka mě tady štvou, jak to snad v prvním díle nebylo. Kolik je 37, už 10 minut natáčíme, to je furt málo, takže dobrý, máme čas. Hele, dělej si co chceš, nebo já to ještě budu ovládat trošku. No, ten hlad furt jako použít záchod. Pojď. To by se chce furt na záchod, to je strašný. A jo, pojď, už si můžeš najít práci, tak pojď. Vyhodit, to už je nějaký. Ne! Kam vzal ty noviny? Ty druhý noviny. Máme tady nějaký noviny, že tady? Ne, konečně když máš náladu, tak tady nemáme noviny. Tam ty už nešli použít a kam zdal tam ty? Ty byly tady někde a oni zmizeli, ty se vyhodil. On je vlastně vyhodil. A počkat, já jsem si teď vzpomněl, my tady nemáme koš, proto chodí ven furt. Chyba, kam ho umístíme? Tak. Můžeš, už nemusíš chodit ven, sorry. Jo, tak. Můžem, dál. Pojď, rychle dovnitř, jo, rychle. Co děláš? Pojď, no, konečně tě napadla lednice, no. Ale máš pár jídla, protože máme jenom 2 kila, to moc není. Takže musíme... Ježíš, dát si svačinu, rychlá snídaně, nachystat snídani a pak si to sníš. Nebo hned si to sníš. Ty noviny mě štvou. Fakt, ty... Martine, musíš po sobě uklízet, to jinak nejde. Spánek. Komfort. No, to je zase ten komfort, no. Teď jsem se zapřemýšlel. Ten talíř to ne. Tak, hlad jde dolů, to je jasný. Hlad jde vždycky dolů, hygiena. Tak se osprchuješ. Půjdeš na záchod. Použít, pak si to spláchneš samozřejmě. Tohle uklidíš. Máme tady už nějaký noviny. Výborně, nice. Přijít dovnitř.
najít si práci a pojď už. A jdem. Trošku zrychlíme to tempo, ne? Tak. Takže. V dnešním hledáme servírky čišníky. Čišní. Já nevím, jak si to ty řekne. Prostě čišníky, asi, nevím. 100? Ne? Počkat. Nic víc? No tak bohužel musíme tohle, no. Ano. Skvělé auto přijde v 8 AM. Tak to jsme ho propásli. To můžeš vyhodit. Komfort. Sednout si. No takhle. Budeš se u toho dívat na televizi, jo. Nezavíráš po sobě dveře. Umaješ si to pěkně. Máš smůlu. Hlad, pane bože, jíst. No, jdi. Pak si to usteleš, samozřejmě. Kolik je? 41. To ještě něco zvládne málo. To už natáčíme. To nezvládneme něco málo. Tak to dojíme a zase příště. No co to děláš? Co to je tohle? Někdo zvoní? No máš smůlu. Počkej si. Vynést koš. Takže tady bych to pauznul. Za kamerou asi já nebudu, to je blbost. Tady si to uložím a až si to uložím, tak to vypnu prostě. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, popřípadně nějaký komentář. Já se s váma rozloučím a u dalšího videa nebo prostě něčeho na tomto kanále zase čau.